Dnes jsme poradenský pultík vyměnili za postel a naši poradkyni a sexkoučku Gáju jsem pozvala na intimní rozhovor. Dobrý večer. Krásný erotický večer. Dnes nebudete radit, dnes budete povídat o sobě. Tak prvně by mě zajímalo, co to ten coaching v sexu je? No tak to je vlastně forma pozitivní sexuální edukace. To je vlastně to pole toho všeho, co je mezi diagnózou, mám poruchu, mám nějakou dysfunkci a mezi tím nic nepotřebuji vědět, všechno umím. Mm-hmm. A mezi tím je vlastně široké pole rozvoje, kde pomáhám lidem jak individuálně nebo párům, třeba dvojicím, se učit různé dovednosti, tak i právě hodně děláme skupinovou výuku, která je taky někdy i praktická. Mě by zajímalo, jestli, když jste tady s tímhletím začínala, s těma praktikama, jestli jste třeba s manželem taky neskoušeli doma právě tyhle ty praktiky. Jak jste se na to jako připravovala? Jako praktiky, no, tak sex coaching je rozhovor, že jo? To je rozhovor nebo nějaká výuka, ale já samozřejmě mám jakoby spoustu zkušeností i z osobního života. Teď asi narážíte na tohle, že vlastně máme různý jako zážitky a No, já bych to možná vysvětlila, vy jste vyznavačkou polyamorie. Abychom to trošku osvětlili, polyamorie je vlastně vztah tří lidí, kteří o sobě vědí navzájem, nebo možná i čtyř lidí. Tady hodně v Čechách není úplně jako známé, nebo lidi nedělají příliš rozdíl mezi otevřeným vztahem a třeba těma konkrétníma formama. Jednou z nich je právě polyamorie. Otevřený vztah je, že holt prostě není to vyloženě věrnost jeden na jednoho a nikdo s nikým dalším nic nemá. A to už je v podstatě i situace nevěry. No, kdy, já říkám, polovina vztahů v Čechách je otevřená, jenom o tom ten jeden člověk neví. Jo? Takže a druhá věc je, že vlastně polyamorie znamená, že už vlastně máte i emoční vztah s tím dalším člověkem. Že máte prostě vztah s více než jedním člověkem. Že ten jakoby celek toho, že to není dvojice, ale že to obsahuje víc lidí, emočně angažovaných ve vztahu. No a teď mi řekněte, to mě teda zajímá, jestli ten vztah a hlavně ten sex, protože my jsme tady v erotickém pořadu, nějak rozlišujete, jestli víte, co má ten partner no, rádi, jasně, co má ten, všechno si jako, to pamatujete. Musíte vědět, kdo má rád jaký kafe, musíte vědět, co kdo má rád posteli. To je jasný a hlavně oni jsou barva velmi jako protikladní, jo? Jeden je vlastně třeba pomalejší, druhý je rychlejší, jeden je takový dynamický, druhý je pozvolný, jeden iniciuje, druhý spíš potřebuje, abych inicioval. Já. Takže já mám vlastně takovou fakt jako hodně pro třeba všechnu pro sex kouče dobrou učební skládanku. Zkoušeli jste třeba být všichni tři dohromady? No, tak ono to samozřejmě svádí k téhle představě, ale spíš když, tak už na nějakých větších akcích, že bylo víc lidí dohromady, že to bylo třeba víc párů, třeba 4, 5, 6 párů dohromady, tak tam ano, tam jsme nějak jako se nacházeli v různých uspořádáních v rámci té skupiny, ale tohle to vyloženě jako není věc, kterou bychom dělali. Takže chodíte i na různé akce, kde se prostě, my jsme tady měli právě Miliho v minulém díle, který nám vyprávěl o různých akcích v jeho sadomaso salonu. I tohle jste třeba s manželem nebo s partnerem vyzkoušeli? No, třeba s manželem, když jsme tuhle oblast začali objevovat, tak jsme začali jezdit na srazy, jo. Teda pravda, že když jsme přijeli na ten první sraz, tak já jsem odtamtud poprvé málem utekla. Říkám, že tam nejdu. Tam jsou fakt divní lidi a manžel, když už jsme sem přijeli na tu Moravu, tak už musíš. Takže a tam došlo k tomu, že vlastně vyloženě si mě ty lidi otestovali, jestli jsem jedna z nich, čili pojď, vyzkoušíme něco tak jako nenápadně a vzali si mě tam ty dva nestoři, kteří vlastně organizovali tyhle akce a něco se mnou dělali, nějaký bondáže a další, říkali, ta je naše. Jo, takže člověk fakt jakoby prošel v úzovkách, jo, tou starou partou těch zasvěcených tady a mně se líbí na těch srazech, že člověk vidí spoustu technik, jo, není to příliš o emocích a hlavně jakoby je tam velký vyhýbání se tomu, čemu se říká normálně sex, jo, ale zase vidíte spoustu různých jiných praktik a když člověk chce si něco vyzkoušet, tak se může vlastně volně zapojit a i třeba ten partner, který třeba s váma nikdy nic takového nedělal, tak vidí, jak se to dělá, může si něco přiučit, nebo může přijít až v momentě, kdy ta tvrdá práce je odvedená a užít si vás třeba v nějaké situaci zajímavé. Já vám přeju, ať jste v tom svém vztahu, v tom trojvztahu spokojená a šťastná, ať jsou spokojení i vaši partneři a věřím, že se v intimu, v poradně opět potkáme. Mějte se hezky. Děkuju, hezký večer.